Slovníka sešlo tolik, to je moc prima. A já vlastně ani nebudu nic říkat, protože všechno má v režii Vladimír. Ne. A Stašek. Ne, já jsem objekt. A je objekt, objekt. Objekt nebo oběť? Objekt. Dobrá, takže vás vítám především nad knížkou Co a jak. A všechno ostatní už bude probíhat tady od řečnického stolu. Takže já prosím vás se ujdu slova, protože pan nakladatel Pavel Mervert se k tomu stavěl tak poněkud laxně a zbylo to tudíž na mě. Na začátku jsme měli připraven jasný bod programu vzhledem k dnešnímu datu. Ovšem došlo k tomu, že jsme se setkali s tak rázným odmítnutím, že bych vás poprosil o místo jakýchkoliv dalších slov o 10 vteřin ticha. Jestli já stačím umřít do té doby. Tak. Ty ho zkazil znovu. Takže, prosím vás, splnil jsem slib. A tady je ta knížka, kterou jsme dohadovali s Vladimírem Karfíkem. Já bych to hádal tak zhruba před rokem. Dřív. A došlo k tomu svým způsobem náhodně. Potkali jsme se v samoobsluze, jak se to jmenuje, Byla nebo něco takového, na Budějovickým. A já, jakmile jsem Vladimíra Karfíka viděl, tak mě hned napadlo to, o čem jsme mluvili s Ivanem Vernišem už kdysi, že vlastně je škoda neschromáždit jeho věci, které psal o literatuře, samozřejmě udělat určitý výběr, který bychom nechali, a vydat je jakožto jednu knížku, protože to dá rozum, že nikdo nebude, byť i měl sebevětší zájem, ale nebyla zatím nějaká absolutně zvláštní touha vyhledávat po časopisech a případně rukopisech všechny jeho věci. Jednodušší to vydat jako knížku. No, to jsme udělali, výběr udělal sám autor po naší dohodě základní. Drželi jsme se v zásadě řečeno chronologie. Převažují, řekl bych, nemůžu to spočítat přímo, věci věnované poezii. A mohu říct jenom jednu věc. Udělali jsme ten výběr, řekněme, jednou, dvakrát, kdy jsme se o tom dohadovali, ale to dohadování bylo, myslím, velice příjemné, tedy pro nás, doufám, že i pro autora. A najednou vznikla knížka, která navazuje na něco, co v edici současné české poezie děláme už dlouhou dobu. A co jde vlastně proti názvu té edice svým způsobem. Protože ano, ta souvislost byla taková, že většina knížky, řekněme, je věnována poezii. Ale ne všechno. Jenomže to není první případ, protože jsme vydali knížku, která zahrnovala kritické studie, eseje a recenze, například od Montáleho, což pro nás udělal Jiří Pelán, nebo Jiří Stroušík, tak to pro nás udělal knížku esejů od Enzensbergera, tak to pro nás přeložila vlastně knížku, která je mezi poezí v próze a vyprávěním a básní rozsáhlou Friederike Mayrecker, přeložila tedy Bohunka Gregorová, blahé paměti, a ono rozlišovat tyto dva žánry, pokud to chceme tak nazvat, vlastně nemá smysl. Proč?
Já myslím, že k tomu není důvod, je důvod jediný. Jestli je to něco, co má smysl číst a tudíž publikovat, anebo nemá. O tom samozřejmě rozhodnou čtenáři. Sebelepší kritik o tom nerozhodne nakonec. A já jsem ale přesvědčený, že právě tohle je knížka, která je pro čtenáře nejenom zajímavá a v tom nejlepším slova smyslu přitažlivá, ale dokonce i pro jistý typ čtenářů by mohla posloužit v tom nejlepším slova smyslu jako součást dějin české literatury. Například pro bohemisty samozřejmě a pro gymnazisty, kteří mají už jistý základ. Docela jednoznačně. Protože Vladimír Karfík vlastně patří k té generaci, která vstupuje do literatury v 60. letech. V 50. letech a v 60. už začíná zcela cílená pravidelná publikace. A také skutečně v té knize sejdeme se statěmi, s eseji, se studiemi, s recenzemi, které právě tuto dobu nějakým způsobem zahrnují, obsahují v sobě. A co je hlavně velice cenná záležitost. Víte, setkáváme se ve všech oborech, to bude asi týkajících se umění a kultury, pod umění zahrnou literaturu a všechny další obory, s tím, že je dost lidí, kteří jsou vzdělaní, celkem dost, a kteří se zabývají literární historií, kritikou a podobně, výtvarným uměním. A je zajímavá ale jedna věc, oni jsou úžasně vzdělaní, ale chybí jim jedna věc, a to je muzičnost. A to je pak něco, co nás no, především odrazuje od toho, abychom se tím vůbec zabývali. Ano, je to informativní věc, ale tohle je knížka, která je pravým opakem. Ta nás totiž, jak, když ji čtete, tak najednou dostanete chuť si ty knížky přečíst. A to je, myslím, to nejlepší, co se nám může v tomhle případě stát. Zase si zalistovat. Rozpomenout si, pro Boha, když to jsem před 20 lety čet, třeba jako, nebo před, musím zpátky, 30, 40, jako samizdat. No. V těch 60. letech v tom či onom časopise, v literárkách samozřejmě, dvojí působení Vladimíra Karfíka, velmi blahé působení. A patří k lidem, kteří měli nejenom ten cit pro literaturu, muzičnost v sobě, vzdělání, schopnost jaksi zabývat se knížkou a autorem a včlenit a uvažovat o spojitostech, souvislostech dějinných naší literatury, našich autorů. Případně i osobnosti autora jako takového, jeho přístupu k literatuře vůbec. Často se najednou vrátí zpátky po desítky let, protože vyjde knížka, která jakoby si vyžadovala naši pozornost. Míním tím jeho recenze o vydání Jaroslava Haška, velitele města Vůbulmy. Což je brilantní záležitost, že jedno z největších z velkých světových autorů našich. A ono to ale ne, v té době, kdy to vyšlo, přesně zapadalo, bylo to, nepletuli se rok 64. Asi tak. A ono to přesně zapadalo do té doby. A když si ty citáty přečtete, tak si říkáte, pro Krista pána, někdo nemluví o nesvobodě. Když to bylo něco tak jasného, co se tam popisovalo. Že byste řekli, no to snad bylo placené od CIA. Ale ne, bylo to postižení té doby, která sebou nese absurdní divadlo. Když se začne mluvit o tragikomice, o tragické grotesce.
kdy najednou tam se setkáme s něčím, co je podle mého názoru skutečně pozoruhodné. Víme, že Švejk jaksi takzvaně není dokončený. No dobře, ale byly takový názory, ty jaksi krajně levicový a podivný, že by Švejk končil jako příslušný komunistický strany, nebo byl snad i v sovětské vládě, no budiš, no. Já bych to sovětské vládě teda přál, ne? Ale to je zajímavé, když Vladimír Kalfík tam napíše hypotézu, která může, není ničím doložitelná, jenom citem pro souvislost, že právě tato knížka jako kdyby byla možným vyústěním Švejka. No. Že to by té mátuře odpovídalo. A prosím vás, také tam zásadně odmítá onu tezi, kterou svým způsobem vrazil i Václav Černý, že jde o zobrazení českého charakteru a podobné věci. Tam je přece jasná jedna věc, že jde o jeden z největších komických románů světových. To je na prvním místě. A to tam samozřejmě velice vzdělaný a věci respektující žánr potvrzuje Vladimír Kalfík. Já tady nechci, prosím vás, jaksi přednášet nějaké pajány, já chci říct jenom tolik, že je prostě zajímavé se podívat na dílo v kontextu mnoha desetiletí. Protože první stati, které zde jsou, jsou tuším z roku 64. No a to už je sakraž dost dlouhá doba a postihuje celou řadu generací, které přicházejí. Nenadarmo se věnuje třeba hned v těch 60. letech mladé vlastnické generaci, která nastupuje. Šrout, Verniš, Vonsek, velice zajímavá charakteristika Antonína Brouska, velice zajímavá. U Verniše je naprosto jasně řečeno, že knížka Zimohrádek je mimořádnou záležitostí a že nepochybně, a také tedy pochyby jsme mohli odstranit, půjde o mimořádného autora. Čili víte, i tahle ta věc, já si myslím, že úlohem kritika není být prorokem. Ale úloha kritika je být partnerem a člověkem, který přitáhne čtenáře. A upozorní čtenáře na knížky, nejenom knížky, na výtvarné umění, na muziku a podobně. A s tímhle tím se tady setkáme. Ne každá se studií, s kterou zde můžete přečíst, vám musí konvenovat. No to je docela normální. Ale myslím si, že je tam jedna věc velmi podstatná, že vývoj, průběh, nazývíme to jakkoliv, naší literatury je tam nahlíženým velice inteligentním, zajímavým a citlivým způsobem. Způsobem, který nám dává chuť se k mnoha věcem vrátit a říct si pro Krista Pána, jak jsem to mohl pominout, protože málo platný, nás všechny spojuje jedna věc, že ve 20 letech si přečteme určitou knížku, je to jedno, jestli to bude Věznice parmská, anebo právě třeba Haškova knížka, ale my v těch 20 budeme nepochybně číst jinak než ve 40, než v 60 a 70. Čímž neříkám, že jedno z těch čtení je moudřejší. Měl jsem štěstí, že na divadelní fakultě na dramaturgii mě učil obor dramaturgie Ota Ornest. Velká osobnost našeho divadla, jedna z největších. Myslím, že to byl
nazveme to tím slovem, který v souvislosti s Kunštem nemám rád, manager. Člověk, který vytvořil divadelní organismus ze tří sálů, ABC, Rokoko a již dlouho zaniklé komorní divadlo. Každé bylo profilováno a určeno jiným způsobem. Ale já se chci vrátit k jiné věci. On říkal, pokud chcete brát kterékoliv umění vážně, tak vás musí, když ho čtete, zaujmout. Přitáhnout vás, musíte ho prožívat. Ta reflexe, ta přijde potom, když ji budete potřebovat, případně jako kritik nebo literární historik, samozřejmě. Ale pokud nedojde k tomu, že tam nastane ten prožitek literatury, tak je něco nefunguje, buď u vás, anebo v té předložené věci. Já si myslím, že v tom měl veliký kus pravdy. A o nějakém názoru na umění mluvit, že ho zobecňujeme a že je to ta objektivní že tak to je a ne jinak, je trochu směšný z mé strany. Ale myslím si, že je to prostě tak. Takže já bych se chtěl jedinou věc, protože jsem slíbil, že nebudu obtěžovat autora přílišným naléháním na rozhovor, ale jednu věc prostě se zeptat musím. Jak došlo k prvnímu textu, který jste psal a uveřejnil? No, já jsem o tom přemýšlel, co jsem uveřejnil prvně, to si pamatuju velmi dobře. To bylo v roce 54 a byla to určitá náhoda, protože se mě poslali asi ve třetím ročníku na praxi do literárek a pamatuju si tu situaci si pamatuju velmi dobře, kde mě tam přijímal František Branislav a abych tam něco teda dělal, tak mi uložil postavil se mě Otakara Mrkvička, blahé paměti, a Mrkvička mi říkal, měl byste tu napsat o tom a o tom. A dal mi dvě knížky, dal mi Jaroslava Bednáře a ještě jednu knížku, kterou se teď nevybavím, tak tam jsem napsal jako na zakázku někdy asi v roce 54 první dvě recenze do literárních novin. Ale jak jsem se vlastně k tomu dostal, o tom jsem přemýšlel, jako neměl jsem nějaké puzení po tom publikovat. Předtím jsem v těch 50. letech publikoval nějaké odborné věci z teorie novinářství, takovéhle, ale to je prostě daleko dávno pase. Ale uvažoval jsem o tom, jak jsem k tomu přišel. Vzpomínám si, že jsem... Tady jde o to čtení, který považuji za jako nejdůležitější součást práce. Číst text. Teprve po čtení textu člověk zjistí, jestli, teda, jestli ho oslovuje, ale musí se ptát jako po tom autorovi, co ten